Ahoj, vítám vás u dalšího videa knižního banketu. Tentokrát to bude něco, co jsem zatím nedělala, tedy wrap-up za minulý měsíc. Nazvěme to třeba květnové menu. V tom uplynulém měsíci jsem přečetla celkem 6 knih a poslechla 5 audioknih, takže to vezmeme hezky rychle, řeknu vám jenom velmi stručně, jestli má cenu se do té které knížky pouštět nebo ne. První je audiokniha Kruh. Byla natočená podle předlohy Davea Eggerse, podle stejné předlohy byl natočen i film s Emmou Watson, který jste možná viděli, takže pokud ano, tak víte, do čeho jdete, pokud ne, tak to zkuste. Knížka je trošku pomalejší, ale minimálně tato audioverze z audiotéky je načtená velmi hezky, dá se trochu zrychlit, pokud prostě přežijete takovéto pozvolnější tempo, tak rozhodně Kruhu dejte šanci, protože má fakt zajímavé poselství, zejména pro nás, kteří se zabýváme sociálními sítěmi. Druhou audioknihou byl re-reading, nebo možná re-listening této audioknihy od UNESBA Krev na sněhu. Já už jsem ji slyšela někdy v zimě, závěr jsem si nepamatovala, měla jsem chuť na nějakou oddechovku. To je v podstatě všechno, nic víc od toho nečekejte. Třetí knihou mám tady e-book Dopplera. To byla taky taková víceméně jednohubka, těšila jsem se na tuto knihu i z toho důvodu, že právě teď nedávno k této sérii vyšel dokonce už třetí díl. Knížka je to taková trošku zvláštní, nicméně svým způsobem pobaví. Není to úplně prvoplánový humor, účel toho, že se u ní pobavíte, rozhodně splňuje. V květnu jsem také dočetla tuto knihu v angličtině od E.E. Marlinga. Je to moje druhá kniha tohoto autora, respektive v sérii předchází té, které jsem četla, což byl Magic Banquet. Brute of Bones je příběhem kněžky, která řeší velmi zapeklitý úkol a to, že všechny ženy ve městě jsou těhotné, vyjma teda ní. Je v tom dost magie, rozhodně má pan Marling silnou obrazotvornost a doporučuji tuhle knížku číst v Kindlu, který má slovník, protože používá fakt teda výživné výrazy. Pokud nejste v angličtině na úrovni C2+, tak rozhodně slovník využijete. Další je opět audiokniha, je to severská mytologie, Neil Gaiman, asi není třeba představovat. Čte Pavel Soukup, vydává One Hot Book. Hele, fakt super záležitost, nic víc k tomu asi není potřeba dodávat. Další vám jako jedinou můžu představit fyzicky, jsou to příběhy pro malé rebelky na dobrou noc. Od téhle knížky jsem měla vysoká očekávání, která bohužel nenaplnila. Jsou tam krásné ilustrace, ta knížka je graficky fakt jako, je to artefakt. Nicméně spousta z těch příběhů je napsána poměrně dost povrchně, takže prostě jako malý čtenář toho budete mít velmi málo, protože tomu nebudete rozumět, jako velký čtenář toho budete mít velmi málo, protože vás bude štvát, že ten příběh je moc zjednodušený. Je tam i spousta dobrého, dozvěděla jsem se o existenci velmi zajímavých žen, o kterých jsem neměla do té doby vůbec tušení. Za mě tedy kniha je dobrá, bohužel ten hype byl příliš velký a čekala jsem od toho něco víc. Další knihou je Hrohlavec od Petra Maye, čtvrtý díl série čínských thrillerů, k němu opět nedávno vyšlo pokračování, což byl i ten důvod, proč jsem se tedy pustila do Hrohlavce. Tohoto autora asi není potřeba představovat. Čínské thrillery patří k jeho starším dílům, dostávají se k nám postupně, tato série už je, myslím, uzavřena. A na těch knížkách je opravdu znát, že se autor díl od dílu zlepšuje. Takže tento díl je lepší, než byl ten minulý a doufám, že ten, co teď vyšel, bude zase lepší než tento. Další byla opět audiokniha z audiotéky Cíl. Cíl je velmi zvláštní kniha, protože to je vlastně romantický příběh o výrobě. Autor Elihu M. Goldratt se rozhodl, že jakési postupy napíše jako beletry. Právě proto je ta kniha zajímavá. Druhý důvod a ten hlavní, proč jsem si ji vybrala já, je to, že ji čte Zbyšek Horák, což je v podstatě můj jeden z nejoblíbenějších vypravěčů audioknih. Ještě nevím, jestli mi ta knížka dá něco důležitého do života, nicméně poslouchat ji pro mě rozhodně nebylo utrpením, je to kniha velmi zajímavá. Pokud se zabýváte výrobou, nějakým plánováním, jste manažeři,
tak si rozhodně cíl pořiďte třeba do auta. Probuzení Simona Spíra, je to taky taková prostě oddechová jednohubka. Rozhodně jsem tento měsíc četla samé takové oddechovky. Po knize jsem opět sáhla hlavně z toho důvodu, že míří do kin filmové zpracování, nechtěla jsem se nechat tedy filmaři překvapit o poentu, nenadchne, neurazí, rozhodně na film se těším. Poslední audiokniha je povídání o pejskovi a kočičce. Tentokrát je to ale v nové verzi, je to převyprávěno herci Nejvického divadla. Jako kočička se tam představí Veronika Kubařová, pejska vypráví Jaroslav Plesl a Ivana Trojana uslyšíte v roli vypravěče, plus je tam spousta dalších herců. Ta verze je prostě skvostná. I pokud jste měli rádi tu původní Hegrovu, tak tahle je jako fakt super. Rozhodně to pan Hotbook dělal velmi dobře, nemá se za co stydět. A jedna rychlovka na závěr, i na závěr měsíce. Young Adultka, falešný polibek. Jedná se o první díl série, ke které taky teď nedávno vyšel třetí díl, který je velmi doporučovaný. Této série je takovým hlavním prvkem to, že se tam objevují dva chlapci. Mohlo by se tedy jednat o další milostný trojúhelník. Vy jako čtenáři máte možnost hádat, který z chlapců je princ a který je vrah. Tak nějak jsem doufala, že zrovna tahle zápletka bude prostě ta hlavní a půjde skrz celou knížkou. To se bohužel nestalo, to, kdo je princ a kdo je padouch, se dozvíme už zhruba v půlce. A druhá polovina knížky je v podstatě takový jako náběh na to, co bude potom v tom dalším díle. Takže za mě je Falešný polibek takovou prostě první knížkou v sérii. Je to odlehčené, je to vtipné, dá se to rozhodně přečíst a celou sérii si přečtu. Nevím ještě kdy. Tady to, co vidíte za mnou, si pravděpodobně všechno bych měla přečíst dřív. Tak jo. Pokud bude nějaký další wrap-up, například za tento měsíc, za červen, možná se tam dočkáte povídání o biografii Gáby Koukalové a nebo třeba o Rudé volavce, kterou jsem teda na rozdíl od dnešních knížek viděla nejdříve jako film, ale zase na to konto jsem se rozhodla přečíst si knihu. Děkuju za pozornost. Myslím, že tohle video přetahuje 3 minuty, které jsem si sama dala jako předsevzetí, takže pokud jste vydrželi až do konce, tak vám fakt moc děkuju. A zůstaňte mi naladěni, klikněte tam dole na ten odběr a zase někdy příště se uvidíme. Tak ahoj!